Umění firem vyvíjet nové věci je uměním spojit dva protichůdné principy. Řád a chaos. Řád, hierarchie, systém. Tento svět je často představován procesy, které jsou sice dobře zamýšlené, ale když přebují, tak zabijí vše nové. A na druhé straně chaos, tvořivost, volnost. Kreativní nápady vznikající ze svobody a tvořivosti lidí. Učím, jak úspěšně spojovat svět řád a svět kreativity. Naučte se, jak oba tyto světy podpořit a usměrnit u vás ve firmě. Jak proměňovat firemní kulturu tak, aby vznikaly nové, prodejné a úspěšné inovace. Příležitost se potkat na toto téma bude 9.10. v Praze. Těšíme se na vás.